čo sa dialo po druhej tretine v kabíne, keď zrazu prišla úplne iná detva, ktorá dokázala zdolať lídra, ktorý mal 70 bodov viac v tabuli, ako vy. Tak by sme teďka 20 zápasy nezvládli tie první třetiny. Sme si taky řekli vlastne první třetinu, že nebudeme chtít prohrát tak vysokým rozdílem, aby sme to potom nehonili. My už to potom určite neotočíme ty zápasy, nemáme na to takový tým, si myslím. Ale za stavu 2-0 sme si řekli všetně, jo. Co jiného než hrát ten náš hokej a věřit tomu, že nám tam něco spadne. Teď moc gólu jsme nedali v zápasech a věřili jsme a v té třetí třetině se nakonec zlomilo a jsme rádi, že jsme to urvali na naši stranu. Důležitý zápas pro nás určitě. Každopádně nečekané o to potěšitelné vítězstvo. Nerozuměl jsem, pardon? Nečekané, ale o to víc vítězstvo, které těší. Přesně tak, tak Nitra tady jela určitě udržet pozici lídra a my jsme neměli co ztratit, my se připravujeme hlavně na tu baráž, která nás čeká. Jak říkám, my jsme neměli co ztratit, neměli jsme svazané ruce a to se možná i projevilo. Tam nám pomohl určitě i ten lacený gol na 3-3, myslím, přes to celé hřiště a pak už vlastně i takovouto naši bojovnosti jsme pourvali na naši stranu zápas. Dobré naladění se před blížacou se barážou, vzdychnutě seba vědomia. Dobré naladění před barážou, vzdychlo se vám seba vědomí každopádně. Tak určitě, no, říkám, teďka ještě dva zápasy vlastně doma Žilina, to budeme chtít určitě zvládnout doma, aby jsme pozvali diváky na tu baráž a pak v Trenčíně už asi někteří hráči dostanou volno, takže jak říkáte, my se ladíme na tu baráž a hlavně jsme psychicky tam trošku nahoře, ať ukážeme vlastně, že nepatříme do té první ligy, že to zachráníme pro Litvu. Václav, asi překvapujúce na to sladší vítězstvo proti lídrovi Damluky. Zase jsme si povedali, že ten začátek musíme nějak chytit po té první třetině 2-0. Jsem si povedal, že zase jsme v té staré kuleji, nedali jsme pozor, zbytoše dva góly a tu druhou třetinu si myslím, že jsme se nakopli trošku, aj keď jsme tam prehrávali o rozdíl dvoch gólov, ale tu třetí třetinu ani nevím, jak zrazu jsme vyrovnali, tu jsme byli sami překvapení z toho, no a už na čtvrtý gól musel prísť tým našim tlakom a chcením a si myslím, že dneska sme viac chceli ako super. Dostali ste krídla, zrazu vás bolo plné dýchko a už to bola stará detva. Tak ako aj, neviem, po tej prestávke si myslím, že to bolo také, že sme sa hľadali, ale dúfam, že už to je na tej správnej stope, že ideme ďalej. Tak my sme potrebovali takýto zápas. Ako vravím, aj psychicky, aj fyzicky sa začíname cítiť lepšie, no ale ako vravím, tam ja som hral 3 roky to play-out a viem, že tí mužstva z tých slabších sa chcú ukázať a tam netreba určite nič podceniť. Pre asi prekvapujúce víťazstvo, sami ste nečakali, že by ste práve vy mohli reznúť Nitru v tej naháňačke v Čínu. Tak ja si myslím, že každý zápas je 0-0 začína, takže každý zápas je rovnaký a môžeme každý vyhrať. To je iba tabulkové postavenie a my máme na to, aby sme vyhrávali aj takéto zápasy. Každopádne po tých posledných, keď ste skôr boli ako fackovací pána Gabali, ste zápasy po prvej tretine, teraz úplne odlišný výkon. Mali sme smolu, dneska sa zase šťastne k nám priklonilo, dali sme taký šťastný gól a hneď sme sa zdvihli a otočili sme to. Aj si dušil, že to, čo vyhadzuješ z pásma, či streľaš na branu, že by mohlo byť gól? Nie, ja som to nahrával, to bolo úplne šťastie, no ale aj také góly padajú a chytili sme sa toho a išli sme a vyhrali sme dneska zápas.